Krásný den, milí diváci. Vítáme vás již na pátém dílu Bach TV. Dnešní host je pro mě zcela mimořádný. Je to srdcová záležitost, protože jsem si poprvé do našeho improvizovaného studia pozval mého bývalého žáka Tomáše Impelizériho. Tomáši, vítej u nás. Děkuju, zdravím všechny. Řada dobřaňáků Tomáše samozřejmě zná. On naší základní uměleckou školu vyšel kompletně celý první stupeň. A moje první otázka, Tomáši, směřuje, pamatuješ si na to, kdo dal ten první podnět, že jsi se přihlásil do naší základní umělecké školy? Já si to opravdu pamatuju a vím to opravdu bez přípravy. Pamatuju si ten moment ve školce, kdy přišla paní učitelka Faltýnová. A to se bavíme někdy o roce 97, 98. Přišla paní učitelka Faltýnová do školky, seděla u pianina a nějakým způsobem se prostě vybírali děti, kteří vykazují nějaké vlohy hudební. Tak asi tam se prostě zjistilo, že slyším nebo že mám nějak k té muzice blízko. A myslím, že díky asi teda její návštěvě jsem začal chodit do ZUŠ. A měl jsem plnou podporu rodičů. Rodiče tě teda přihlásili? Jo. Myslíš si, že v té době předpokládám, že teda, když jsi nastoupil do první třídy v 6 letech, tak si navštívil základní městskou školu. Zeptám se, myslíš si, že paní učitelka Faltýnová poznala, že máš skutečně talent? Nebo co si vlastně o tom myslíš? Dá se poznat v 6 letech, že je někdo talentovaný? Já si myslím, že se dá poznat, že ten člověk slyší, že dokáže zopakovat nějakou rytmickou záležitost. A teď ti dám jeden příklad. Já, když jsem byl u zápisu talentové zkoušky Blatné, tak tehdy taky přišla do školky paní učitelka, vypadala šíleně. Já jsem se jí úplně lekl a v momentě, kdy po mně chtěla, abych zaspíval, tak jsem se totálně zalekl a vůbec jsem nevydal žádnou hlásku. Nebyl jsem schopný ani nic vytleskat. No a mám tu zkušenost, že mě nepřijali. A nevím teda, jestli jsem měl talent nebo ne, ale my máme tu zkušenost za ty leta úplně jinou. Ale já věřím tomu, že ty jsi určitě byl takový extrovert, nebál jsi se zaspívat před paní učitelkou, za rytmus předvést, proto asi doporučila to, aby si chodil. Nicméně dobře jste udělali. Můj názor je takový, že já bych nejradši vzal všechny děti, kteří mají zájem se učit na naší základní umělecké škole, a já bych udělal úplně jiný systém. Já se opravdu domnívám, že v 5-6 letech my nepoznáme, kdo má talent. Navíc během těch 5 minut, co tady absolvují v rámci zápisu, je poměrně nadlidský výkon. Proto já bych raději volil volbu, že vezmeme všechny žáky, kteří chtějí, a během toho jednoho roku by se rozhodlo, kdo má, a teď pozor, ne talent, ale předpoklady pro to studium. Bohužel vyhláška nám to neumožňuje, zákony v České republice také ne, tak se potom potýkáme s tím, což je náš problém, že my bychom měli veliký zájem o studium, ale kapacita je minimálně 5-6 let naplněná. No, kdo byl tvůj první učitel? Paní učitelka Zuzana Fričková. A potom? A potom to byl pan Vozár, myslím, znáte. Znáte. Tady pan ředitel, tehdy už si byl ředitel, 2004. 2004 už jsem byl, ale já si úplně nepamatuju, jestli jsem tě, podle mě jsem tě přebíral ještě jako řadový učitel. Až v roce 2004 jsem se stal. Nicméně, jak vzpomínáš na naší základní uměleckou školu? Vzpomínám hlavně na jednu věc a musím tě za to poděkovat. Já jsem se s tím nikdy, ať jako pro nějaký profesní branži nebo v přímých studiích, nesetkal, prostě s tvým lidským přístupem. A to opravdu chci vyzdvihnout a fakt za to děkuju. Fakt se mi na to vzpomíná dobře. Je, tak to jsem rád. Nebyl jsem úplně poctivý, já jsem samozřejmě necvičil, já jsem hrál prostě znělky ze Slunce seno, jo. Že mi asi vydrželo do dneška. Byl jsem hrozně nepoctivý a přesto jsem to nějak tady dotáhl do konce. Tak to jsou krásná slova, já ti určitě, Tomáši, děkuju, že jsi se cítil jako doma, protože tak, my se snažíme vytvořit podmínky pro studium tak, aby ty děti se u nás cítily jako doma. A já musím říct, že
Svým způsobem jsem se do tebe tehdy zamiloval. Ty jsi byl menší postavy. Ruku si nikdy neměl velikou, jako mívají předpoklady velký pianisti, klavíristi. Ale ty jsi byl takový ten medvídek a měl jsi hrozně dobrou hypermobilitu. To znamená, ty jsi od přírody sáhl na ten klavír a ten tón zněl. To jsem dlouho nezažil. Většinou se pereme o tom, aby těm dětem to zpívalo, ale ty jsi to měl daný od Pána Boha. Ty jsi na to šáhl a už to vlastně v podstatě jakoby hrálo. A musím říct, že jsi byl první, který v roce 2005 historicky přinesl první místo v krajském kole a za 3 roky si to zopakoval, vlastně v roce 2008 si zase znova vyhrál. Neměl jsi to štěstí, aby tě pustili tehdy do toho ústředního kola, ale to vůbec nevadí. Proč jsi se tehdy rozhodl jít na konzervatoř? To byla taková víceméně automatická volba. Jo, protože já jsem neuměl nic jiného. Tam nebylo úplně jako o čem přemýšlet, co bych dělal jiného. Možná, kdybych už tehdy věděl, že existuje nějaká žánrová škola nebo konzervatoř se žánrovým zaměřením, možná bych šel rovnou tam a ne na plzeňskou. Neboli ne na státní konzervatoř, kde se byla klasika. Myslíš si, že kdyby tehdy si šel rovnou na státní konzervatoř Jaroslava Ježka, že by to v tvým vývoji bylo jiné? Myslím si, že ne. Myslím si, že v těch 15 člověk absolutně není připravený na ten rozdíl od základní školy nebo základní umělecký, kde prostě je řád a kde jako v 15 letech jsem na to připravený nebyl. Tam si člověk neuvědomuje závažnost toho, že je opravdu potřeba to tam prostě nějak projít od začátku do konce. Mm-hmm. Jak jsem říkal, byl jsi velmi talentovaný na poměry tehdejší naší základní umělecké školy a úspěšně jsi složil talentové zkoušky na plzeňskou konzervatoř a tehdy jsem velmi zvažoval, ke komu tě dát a myslím si, že v té době to bylo nejlepší zvolení, což byla paní profesorka Věra Millerová. Mm-hmm. Nicméně osud tomu nepřál a situace, které tam byly, možná bych se k ním ani nevracel, ani bych divákům neříkal důvody vlastně toho, proč si přestoupil na pražskou konzervatoř Jaroslava Ježka. Nicméně pamatuju si, když jsem seděl v porotě mezinárodní klavírní soutěže Per Quattromani, které pořádala tehdy naše partnerská hudební škola Praha 8 Tausigova, tak jsem seděl v porotě, kde byla Irina Konratinko. Mm-hmm. Doufám, že si na ní pamatuješ. A my jsme tak tam nějak seděli a ona se mi ptala, jako kde působím, tak jsem říkal v těch Dobřanech a ona se tak zamyslela a říká: "No a neznáte nějakého Tomáše Impelizériho?" A říkám: "No, budeť bych ho neznal, teď to je můj kmenový žák, jako." No tak hned hrozně chválila, jo, na té konzervatoři, jak ti chtěla strašně pomoct a v podstatě i mě požádala, zda bych se nějak neskontaktoval s rodiči a nějakým způsobem tě nepomohl v tom, protože věděla, že tam opakuješ nějaký ročníky a podobně. No nic, to, že si vlastně nedodělal ani druhou konzervatoř vlastně v Praze, tak si se zamiloval. Dá se říct do té multižánrové hudby, dá se říci, že si opustil klasiku, která skutečně vyžaduje drill, vyžaduje určitou disciplínu. Inteligenci, prostě na kterou, nevím, jestli úplně jsem připravený. No. Jestli jsi byl připravený. Hmm. Nicméně našel jsi se úplně trošičku v jiném tom žánru stylu. Zřejmě tě oslovil i ten jazz. I když v tom jazzu asi si úplně tak dál taky nešel, spíš si šel. A já si myslím, a to myslím opravdu zcela vážně, že Tomáš je jeden z nejlepších doprovazečů populární hudby. A proč to říkám? Protože ty jsi se v roce 2015 přihlásil do jedné z velkých soutěží, která se jmenovala Pianista roku. A tu soutěž vlastně pořádal Petrov, Hradec Králové, myslím, že ve spolupráci s hotelem Boskolo a další ty věci. Můžeš nám říci, co tě přimělo se vlastně na tu soutěž přihlásit? Byl to asi 3. ročník nebo 4. ročník, já jsem o té soutěži věděl. První 2 roky myslím, že mi to nějak vždycky uteklo o den nebo o dva, že mi někdo náhodou řekl třeba cestou ze školy, že bylo jako výběrový kolo do Pianisty roku. A já jsem se díval na ty soutěžní kola, na finále, říkal jsem si, že jako to se tam teda můžu přihlásit taky, protože mi připadá, že já jsem to zadání pochopil líp, než jak to prostě pojali. A v tom si myslím, že to je to, proč asi se mi zadařilo. Co bylo podmínkou se tam přihlásit? Byly nějaký předkola? Musel si posílat nějakou nahrávku nebo? Posílali jsme v e-mailu na A4 krátký povídání o sobě, ale to asi to nebylo rozhodující. Rozhodující bylo prostě nějak
pochopit, co se po nás chce a nějak to tam předvést. Byla tam spousta lidí, já si to uvědomuju. Daleko šikovnějších, než jsem byl já, měli prostě lepší techniku, měli znalost klasické hudby, ale přihlásili se do špatné soutěže. Ano, přesně tak. Myslím. Já dokonce jsem byl, vlastně dvakrát si mě pozval na nějaká finálová kola, bylo to v Praze v hotelu Boskolo, tehdy jsem bral moji malou Anetku a jednou jsem dokonce vzal mýho žáka Šimona Bukovjana. A musím teda říct, že klobouk dolů, protože v podstatě vy jste nevěděli, na co budete improvizovat a z klobouku jste si losovali ty témata a já jsem naprosto nepochopil ty ostatní opravdu, jak mluvíš o tom. Byli to studenti Akademie muzických umění, Janáčkovy Akademie muzických umění. Tam třeba bylo příchod pana prezidenta a oni na to měli improvizovat. No a to absolutně nepochopili, oni tam začali hrát Chopinovskou etídu. Šlo o to třeba jako kazit Libuši nebo něco takového udělat v tenhle moment, jo, na příchod prezidenta. Jasně. No a co se samozřejmě nestalo, kolik bylo těch finálových kol? Ne. No, bylo to po týdnu vždycky a těch kol bylo dost, teda poměrně. No. Já myslím, že jsem... Že tam bylo 5-6 večerů jako celkem. Myslím, že třetí a čtvrtý večer jsem asi tehdy viděl a hrozně jsem tě chválil, protože ty jsi skutečně pochopil podstata té soutěže. Kdo tehdy byl v porotě? Předseda poroty byl Petr Malásek. Stavitel hudebních nástrojů... Rostislav Čapek, myslím? Ano. A potom ještě... Jitka Frankova. Frankova. A ještě má nějaký anglický jméno, podle Flower, ano, ano. Franková, že si vzala. Byla to ano, tříčlenná porota a měli možnost tady hlasovat diváci nebo ne? Diváci měli čtvrtý hlas. Čtvrtý hlas tam porota, bylo. Každý z porotců měl jeden hlas, diváci měli čtvrtý. Čtvrtý hlas, že se tam bylo. Vzpomínáš na tu soutěž ještě do dneška? Vzpomínám na to a je škoda, že se nemůžu přihlásit znova, protože tím, že jsem to vyhrál, tak se nemůžu znovu přihlásit. A je to opravdu každý rok o level jinde a rád bych se jako zasoutěžil znovu. Zasoutěžil. Myslím si, že to byl jakýsi vrchol, top vlastně tvý kariéry v tom roce 2015, když si tu soutěž jakoby vyhrál. Proč jsem si tě samozřejmě Tomáši pozval, tak nejenom proto, že mám určitý tobě krásný vztah a moc to, v podstatě jsem tě tehdy bral jako další z mých dětí, ale protože dnes budou mít diváci možnost zhlédnout, jak jsme tady právě křtili tento nástroj. Jedná se o koncertní křídlo firmy Kašpar K215 a my jsme se tehdy přihlásili do občanské volby Plzeňského Prazdroje. A my jsme posílali SMSky. Jako ano, přesně tak. No. Nejdřív teda nás musela vybrat jakási rada reprezentantů. Bylo to, myslím, celkem 6 projektů v různém odvětví. A my jsme ten název pojmenovali Klavír pro děti, protože v té době se nedostávalo dostatek finančních prostředků, i přestože zřizovatel nám byl nakloněn, ale tento nástroj stál vlastně 690 000 a to tehdy v rozpočtu nebylo. A já si pamatuju, že za mnou přišel Marek Sýkora, který právě říkal o této možnosti. My jsme to skutečně teda udělali. 3/4 roku jsme se poctivě připravovali a snažili jsme se najít podporu mezi obyvateli nejen Dobřan, ale celé České republiky, aby pomocí SMS zprávy dali právě hlas našemu projektu. To se zadařilo a my jsme získali krásných 300 000 od Plzeňského Prazdroje. Já bych možná poprosil, Petře, jestli by si neukázal nyní plakát, protože takovou mediální hvězdou toho celého projektu byla moje prvorozená dcera Anetka. Anetka Vozárová, tehdy jí bylo kolem 2 let, kdy byla pořízena tahle ta fotografie a tady krásně ukazuje, jak tou ručičkou ze zhora dává jakoby tón na klaviaturu. Já jsem se inspiroval, proč jsem to podle mě chtěl, protože jsem viděl pořád Glena Goulda a malej Glenn Gould tam takhle ze zhora úplně praštil krásným způsobem, úplně přirozeně ze zhora do té klaviatury, tak jsme se snažili udělat i tenhle ten plakát. Pamatuješ si na některou tu z akcí, co jsme dělali v rámci, protože určitě jsme tě taky zapojili do něčeho? Nezapomenutelný duo s Michalem Dredou. A co jste vyváděli s Michalem? No to, co jsme tady dneska vyváděli my dva na začátku, tak... Jo, takhle, ano. Tahle naše čtyřručka. Tahle ta čtyřruční hra. Ano, když proběhl onen křest, myslím, že to byl 4. duben v roku 2006, tak vy jste byli takzvaný předskokani, tak jako to bývá dneska. Takže ty s Michalem Drdou jste hráli, ano, tuhletu skladbu čtyřručně a poté vlastně vystoupil Štěpán Kos a Martin Kasík jako tehdejší profesionálové. Já jsem samozřejmě zavolal Michalovi Drdovi a chtěl jsem, aby právě to tady s tebou zahrál.
Ale on se nakonec musel velice omluvit, protože už se odstěhoval od rodičů a bydlí v Plzni, kde nemá piano, a říkal mi, že přece jenom by musel nějakým způsobem ještě cvičit, protože on na rozdíl tebe se hudbě nevěnuje. Nicméně, takže zdravíme. Zdravíme, Michale, pokud se díváš. Možná jednou si zase opět s Tomášem zahraješ. Když jsme u toho Michala, tak nemrzí tě to, že vlastně v podstatě ty si pak nastoupil konzervatoř a on za 3 roky v roce 2011 překonal tvůj rekord. A nejen, že byl první v plzeňském kraji, ale dostal se do celostátního ústředního kola, kde vlastně do této doby drží v podstatě ten nejlepší úspěch. A což to je super, že je to prostě prestiž pro tohle město, pro tebe. Získal čestné uznání 2. stupně, které také potom, aby jsme neopomněli, získal taky Jakub Kotlár. A naše dcera Anetka, ta tehdy získala také, se probojovala do toho celostátního kola, ale získala jenom čestné uznání. Takže největší úspěchy naší školy, co se týká oboru klavír, jsou 3 lidi, kteří se dostali do ústředního celostátního kola, a máme tam 2x čestné uznání 2. stupně a 1 čestné uznání. Stále, já bych se chtěl jednou dožít. My jsme tady měli paní učitelku Kláru Lahačovou Kartákovou, která pozbírala tolik prvních cen, že na to zdaleka v tom klavíru nemáme, protože já se domnívám, že i ta konkurence je daleko náročnější. Když si vezmeme, jakou přípravu musíš prodělat na tyhle ty velké soutěži, ale tím nechci zlehčovat obor zpěv, to v žádném případě určitě ne, ale chtěl bych se jednou dožít, a ne, aby to byl můj žák, to v žádném případě ani ne, ale aby ta naše základní umělecká škola jednou přinesla to první místo z toho celostátního klavíru. Velmi dobře měl nakročený jeden žák naší školy, ale bohužel situace, která nastala v České republice v rámci koronaviru, kdy letošní soutěže byly zrušeny a neví se, jestli vůbec příštím roce se třeba zopakujou ty letošní, anebo to nabere úplně jiný systém. Tomáši, já si myslím, že bychom měli divákům ukázat ten prim, co ty v podstatě ovládáš nejlíp, a to jsou skutečně dle mého názoru doprovody k písním, improvizace na různé popěvky. Ty jsi v podstatě podle mě takový malý Mozart, protože to, co ty teď vlastně děláš, dělával Mozart běžně na koncertech. On hrál ty svý skladby a najednou někdo z publika začal pískat melodii. A on najednou začal improvizovat na tu melodii a tak krásně, že vlastně v podstatě ty koncerty byly živý. Dneska mám, možná nevím, jestli ty, ale já mám problém, že dneska na koncertech je to moc upjatý takový, že proto chápu ty jazzmeny, který najednou vidí tu svobodu, jo? Že tam není to, že musím být krásně oblečený úplně, teď musím odehrát od začátku do konce, musím zahrát všechno bez chyby, každý jenom počítá, jakkoliv on tam udělal chyb. A ta svoboda se vytratila. Přitom jako nikde není psáno, že na koncertě takzvaný vážný hudby se musí prostě sedět, mít kravatu, vyčištěný boty. Nebo nevím, jako kdo tyhle pravidla nastavil. Jsou to prostě konvence, které nějak vznikají, že jo? To je pravda. Kdo to nastavil? Nevím. No, že se prostě musí být potichu na klasickém koncertě, když to v jazzovém klubu tam prostě cinkají ty skleničky, příbory. A přitom je to umění, není to o nic jako nižší žánr, jo? Není to podřadný žánr. Není to podřadný. Pojďme udělat takovou soutěž pro naše diváky. Já bych tě poprosil, jestli by si teďko opět zasedl ke klavíru. Já se našim divákům pokusím vysvětlit, o co půjde. Tomáš Impelizéry bude hrát celkem 7 popěvků, songů, písní, témat. Vy máte za úkol, prosím vás, jestli máte možnost, pořiďte si někde nějaký papír s tuškou, abyste si to zapisovali, a zapište si, o který film nebo seriál se jednalo. Je tam jeden chyták, já o něm budu mluvit, že v jednom případě se nebude jednat o film nebo seriál, ale o píseň. A samozřejmě máte možnost, jakmile skončí tahle ta soutěž, tahle kvíz, tak kdo jako první mi napíše na můj mobilní telefon, který máte možnost vidět na webových stránkách www.zus-dobrany.cz, nebo vám ho můžu nadiktovat, 7 3 6 4 7 2 4 7 8. První správná SMS, která dorazí na můj mobil, já ji vyhodnotím a onoho diváka, který vyhraje, samozřejmě odměníme v těch dalších našich pořadech. Tomáši, já tě poprosím o první song. Thank you.
Děkuji. Já myslím, že to bylo dostačující pro naše diváky a poprosíme o druhé téma. Děkuji. Upozorníme, že může se jednat o film, o seriál. Poprosíme o další. Já už jsem dostal zprávu, prosím vás, poslechněte si všech 7 songů a teprve až potom můžete posílat. Neuznám vám tady, že mi tady posíláte, co byla první věc. Vydržte, máme za sebou pouze teprve 3. Můžeme další. Děkuji. Tomáši, ty máš hrozně zvláštní příjmení. Možná, že by bylo dobrý říci, odkud vlastně pochází váš rod? Až úplně dole z Sicílie. Takže z Itálie. A prosím tě, vyslovuje se to Impelizzeri anebo Impelizzeri? Je to takový dz. Dz. Aha, Impelizzeri. By bylo po italsky. Takhle mi to říkal rodilý Ital, kterýho jsem potkal na recepci v hotelu Alcron. Alcron. No, já jsem záměrně teď trošku přerušil, protože my víme, že se na nás dívá řada Italů. To znamená, tví příbuzní, zdravíme do Itálie, držíme vám samozřejmě moc palečky, protože ta situace u vás je velmi, velmi, dá se říci, no prostě špatná. Teďko, pozor, nebude se jednat o seriál, ani film, ale bude to píseň. Název písně chceme. Thank you.
Pozdravy do Itálie, možná jsem trochu napověděl. No a ještě nám zbývají dvě písně. Ale pozor, tentokrát zase už se bavíme o filmu anebo seriálu. Můžu poprosit? Děkujeme. A protože čas nás tlačí, pojďme rovnou na tu poslední věc. Tome, děkuju. Můžu tě poprosit vrátit zpět do křesla. Milí diváci, můžete posílat o něch 7 filmů, seriálu či písní na mobilní telefon 736-472-478. My zveřejníme na našich webových stránkách či facebookových, o které ty filmy nebo seriály se jednalo, tak, abyste si to mohli porovnat, kde jste se spletli nebo ne. Tomáši, tahle ta publikace, tu jsme vydávali k 60. výročí. Tadyhle jsou vyfocené jednotlivé třídy. A já ještě mám. Ty ještě máš, výborně. A když se podíváš na tu, schválně na tu naší klavírní třídu, poznáš tam některé kolegy, kteří... Poznávám skoro všechny. Poznávám samozřejmě Michala, poznávám Kubu Šedivýho, Lukáše s Alenou, Palkoskovic. Ano. Pana ředitele poznávám. No, tak. A vycházející hvězdu muzikálu. No, kdo tam je? Karolína Totová. Karolína Totová chodila na klavír. No. Výborně, dále tam ještě někdo? Ano, k tobě. Jo, ke mně chodila, no. Já, no. Promiň, Karolínko. A ještě někdo tam je? Markétka Duchková. Jo, ano, Markétka Duchková. A ty si potom asi moc nezdal, tož byl Miroslav Jankech. Známější byl Vlastimil Jankech, co chodil. A pak dole tam je ještě Lenka Oravcová. Mm-hmm. To byla vlastně naše klavírní třída v tom roce 2008. Dobrý, tak já už ti to zase vezmu pro změnu. Tak, publikaci máš. Já ještě než pustíme dneska oba vlastně filmy, tak bych ti chtěl strašně moc poděkovat a říct jednu věc, že já vlastně učím 23 let a každý kantorpedagog by se jednou chtěl dožít, kdy ho jeho vlastní žák, dá se říct, předběhne. Kdy jeho vlastní žák už dokáže něco víc než on sám. A
Já stoprocentně vím, že v doprovodech populárních, lidových, umělých, případně improvizace a jazzových věcí si mě dávno překonal. A za to jsem strašně rád. Nevím, jestli bys mě ještě překonal v klasice, ale to ani není tak podstatné, ale důležité. Ale v této, dá se říct, populární věci si mě předstihl a mým velkým snem by bylo, kdyby si jednou na naší základní umělecké škole korepetoval, anebo třeba učil jazz nebo pop a byl jednou kmenovým zaměstnancem naší školy. Co na to říkáš? Musím něco říkat teď. Nemusíš absolutně říkat nic. Jako. Já jsem rád, že se vůbec uvažuje o tom, že by se tady vyučoval žánr nebo prostě jiná muzika než klasická. Já mám v hlavě hrozně moc myšlenek. Těch toků je to a jedna z vizí můžeme prozradit divákům, je skutečně otevřeli jazzové třídy. Aha. Kdo jiný by měl být tady? Máme tady pana učitele Davida Kováře, který taky velmi tíhne k jazzu. Ty seš úplně to... Vzpomeňme, když jsme zakládali nadační fond Přátelé Dobřanských Varhán, tak jsem byl za panem učitelem Kovářem, jestli by nezaložil hudební těleso. A on se toho velice chopil a založil Bach meets jazz a v podstatě tam hrajete spolu. Určitě je snem otevřít bicí a další, jako těch námětů a podnětů je strašně moc, ale každý by měl mít své sny. A tohle to je můj sen, aby jednou můj žák byl se mnou jako kolega a jako pedagog. Netvrdím, že se nám to podaří, že to stihneme se mnou. A já zase nic nechci slibovat, protože ano. Když jsem něco sliboval, většinou to nedopadlo. Ne, ano. Z nějakých důvodů. Takže nic nahlas říkat nebudu. Nesliboj, protože tady v těchto prostorách si něco sliboval, že něco dokončíš. A já nebudu říkat, co jsi sliboval a zda si to naplnil. Nech to zůstane někde nahoře v nebi a ať to pak rozhodnou za nás úplně jiní lidi. Milí diváci, končí dnešní Bach TV. Vy máte jedinečnou možnost se podívat na to, kdy jsme v roce 2006 křtili nový nástroj. Bylo to firmy Kašparka 215 v tomto sále. Je to nezapomenutelný zážitek pro nás klavíristy. Vy budete mít možnost úvodu vidět a to je spíš pro takový ty techniky, kteří třeba tolik té kultury nemusí mít, tak je hrozně zajímavý, jakým způsobem se ten klavír dostal do našeho koncertního sálu. I toto jsme zaznamenali a toto tam máte možnost vidět. Já ale teďko, Tomáši, musím říct, že si musím povzdechnout, protože ten klavír už má svý za sebou. Přece jenom v roce 2006 jsme ho získali a on nebyl nový. Tehdy byl 3/4 roku v podstatě již na světě. No takže si veme, že už nějakých, dejme tomu 15 let a tady se na něj hraje poměrně často. A že si myslím, že ten náš koncertní sálek, který má teď tuhletu podobu, by si zasloužil nový křídlo. Co myslíš? Já nevím, co na to mám říct. No bral by si to, kdyby si měl možnost si teď tady zahrát na jiný. Máš nějakou značku, kterou máš rád, která je ti srdci blízká? Většinou je to opravdu kus od kusu, jasně. Jak prostě, jak který nástroj vyrobený. Obecně se mi líbí zvuk Petrofu, prostě se mi líbí. Když se mi třeba na něj úplně ne vždycky dobře hraje, jako mechanicky, ano. Tak mám prostě rád ten zvuk. Mm-hmm. Ale jeden z nejlepších nástrojů, na který jsem hrál, byl v ředitelně. Býval v ředitelně ve tvojí, je to to starý křídlo. To byl Šolcek, starý úplně, to bylo... Ještě v tom roce 1947 jako jedno z prvních křídel. Jenomže to už bohužel je velmi v špatném stavu, dá se říct, nehratelný. No mým snem samozřejmě je vyměnit toto křídlo. A já jsem se zamiloval do Bechsteinu. Tak bych byl hrozně rád, kdyby jednou tady v tom sále třeba bylo nějaké koncertní křídlo této firmy, ale protože C. Bechstein a Bechstein dělá velké nástroje, které by se sem nevešly, tak my jsme v rámci prvního ročníku Mezinárodní bachovské soutěže tady měli Hofmana, který vyrábí vlastně v Hradci Králové, C. Bechsteini. A ten Hofman, já jsem se do něj zamiloval. A já bych byl hrozně rád, kdyby tady jednou byl. A je to jedna z velkých výzev. Nebudu vám ani říkat, kolik stojí, protože by se pan starosta orosil a vlasy by mu začaly stoupat a já ho nechci stresovat této těžké době, protože
máme být sobě ohleduplní, máme šířit pozitivní věci, tak proto radši to necháme v těch našich srdcích a v nějakých našich přání. Kdybyste pak nevěděli, co s tímhle nástrojem, tak... No, tahle zase Tome, počkej, to zase to my máme využití, my máme málo těch nástrojů, to my zase žádnej nedáme. Tak jsem to zkusil. Jo, a je to dobře, zkoušet samozřejmě musíš. Takže máte možnost vidět video v rámci křtu a velkého koncertu, na kterého strašně rád vzpomínám a pokaždý, když si ho pustím, tak se mi vrátí nostalgické vzpomínky, protože já musím říct, že takový koncert jsem tady od té doby, byť tu byli takový velikáni, nezažil. No a ten druhý koncert, který budete mít možnost dneska vidět, je závěrečný žákovský koncert z krásného zámku v Nebílovech. Vážení diváci, loučí se s vámi Tomáš Impelizéry. Naschledanou. A Jan Vozár. Naschledanou.
chlapce, nádej zahrádce falešnýho chlapce. Tancovala se jí kořička s čermáčkem, ufikla mu perličku s obáčkem. Tohle cení se jí kořičko žádný špás, ničko musíš perličku přišít zas. Tancovala se jí kořička s čermáčkem, ufikla mu perličku s obáčkem. Vás tady mohu přivítat na dnešním slavnostním koncertu. Slavnostní je v tom, že se konečně podařilo náš sen, který začal v červenci roku 2005, a to bylo, když za mnou přišel radní Marek Sýkora s tím, aby jsme se pokusili dát žádost občanské volby plzeňského Prazdroje. Když jsme ten večer spolu seděli a viděl jsem ty štosy papíru, tak jsem si říkal, má to smysl? Je to vůbec opravdu možné a pravdivé hlavně, protože podmínkou žádosti bylo to, aby jsme prošli do druhého kola, kde rozhodují občané pomocí SMS zpráv a hlasovacích kuponů. Věřte mi, že zpočátku jsem si myslel, že to není možné, aby to skutečně bylo pravdivé. Ne, že bych nevěřil našim občanům nebo našim přátelům, že bychom ty hlasy nedali dohromady, ale vždycky člověk zapochybuje, zda skutečně neexistují různé intriky a skutečně zda se to i podaří. Věřte mi, že postupem času, když jsme během toho tři čtvrtě roku pracovali,
tak jsme postupně zjišťovali, že skutečně asi by to šlo, že ta enkláva těch lidí a podpory byla obrovská. Já bych chtěl mezi námi přivítat. Přednostně začneme teda hosty a majitele firmy Kašpar, pana Luboše Kašpara, se svojí paní. Dále za Plzeňský Prazdroj, tady máme zástupce pana Vladimíra Hanče. No, pana ředitele Českého rozhlasu Plzeň, pana Vladimíra Baka. Za Plzeňskou konzervatoř pana profesora Jindřicha Durase. Paní místostarostka Dagmar Terelmešová za město Dobřany. Poslední osobou je pan starosta Jaroslav Sýkora. Teďko následuje onen slavnostní křest. Já bych teda poprosil kolegu, a protože jistě víte, že tento nádherný nástroj by byla škoda jakkoliv polej, tak naše výtvarná třída v čele s paní učitelkami vyrobili tento nádherný keramický klavír. Neskutečně se jedná o kašpara. My říkáme takový malý černý kašpárek. A myslím se, že se skutečně velice povedl dětem. A já poprosím pana starostu, jestli bychom mohli udělat onen křest až sem nahoru. Tak. No a protože samozřejmě velkou finanční částkou přispěl Plzeňský Prazdroj, tak nebudeme polévati šampáněm, ale plzeňským pivem. Já bych teda touto cestou chtěl poděkovat Plzeňskému Prazdroji za to, že nám přispěl finanční částkou 300 000 korun, městu Dobřany za to, že přispěl částkou 236 000 a panu Kašparovi za to, že udělal slevu 90 000 na tomto nástroji. Aby to bylo všechno, tak mi dovolte, abych jménem nás všech poděkoval panu řediteli, který to všechno zorganizoval. Takže jsem rád, že mohu pokřtít tento klavír, ať dobře slouží jak žákům této školy, učitelům, pedagogům a konec konců, ať slouží i všem virtuózům, kteří nám budou přinášet bohaté kulturní zážitky. Pan Hanč nám odhalí pamětní desku, kterou opět vyráběli děti zase z naší výtvarní třídy. A na té desce je napsáno, můžeme, že Plzeňský Prazdroj přispěl částkou 300 000 na náš klavír. Zuše z Bacha Dobřany 2006. Na začátku nám zahráli naši žáci a teďko myslím, že je prostor dát našim skutku, dalo by se říci, mladým, nadějním klavíristům. Když jsme se rozhodovali, koho pozvat vlastně na tento křest, tak se tady nabízeli samozřejmě jména jako Ivan Klánský, Marian Lapšanský, Petr Topercen, další naši vynikající klavíristi. Ale my jsme si řekli, že je to klavír pro děti,
A na to bychom měli navazovat, tak jsme dali přednost našim mladým interpretům do 30 let. A myslím, že oni skutečně jsou v tom nejlepším rozkvětu, aby dokázali z tohoto nástroje dostat ty nejkrásnější tóny. Proto jsem velice rád, že vlastně mezi nás přijeli jak Štěpán Kost, tak také Martin Kasík, který se vlastně před 2 dny vrátil ze španělského turné a přesto jsem přijel vlastně zahrát. Já vám popřeju krásný poslech, sám si to budu taky krásně vychutnat. Konečně už si taky někdy ten koncert poslechnu, nebo většinou buď doprovázím, anebo také hrají solově.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
že se nám tolik věnovala, přičemž si velmi vytížená časově, jak rodinou, tak dalšími aktivitami a přesto si vždycky byla na nás velmi dobře připravená. My jsme možná někdy trochu zlobili, tak my už nebudeme, hlavně, že s námi zůstaneš. Moc krát si děkujeme, Matičku. No a proto se tu řadě znovu opakuji a chtěl bych